Vítejte na mém kanále, kde rozbaluji různé věci z Číny. Dneska si rozbalíme zajímavou levnou kameru do auta za necelý 400. Kamerku jsem koupil na čínském e-shopu AliExpress, dorazila mi za 12 dní. Poštovné bylo jako vždy zdarma. Kamerka přišla v obálce vyslané bublinkatou folií. Jak můžete vidět, krabička, ve které je kamera zabalená, je docela dost potlučená, přeci jenom příště bych doporučil prodejci, aby balíčky líp balil. Nicméně musíme vzít v úvahu, že tento prodejce, kde jsem nakupoval, prodává tuto kameru nejlevněji ze všech prodejců. A taky kvalita balení tomu odpovídá. V balení nalezneme USB kabel, autonabíječku do zapalovače, držák kamery na čelní sklo a samotnou kameru. Jak vidíte, kamerce se nic nestalo, má ochrannou folii na displeji a vše je v pořádku. Hned jsem kameru připojil přes USB kabel do nabíječky, abych vyzkoušel, jestli funguje. Jak už vidíte, kamerka krásně funguje. Jazyk je v angličtině a má jednoduché ovládání. Kamera nahrává v maximálním rozlišení Full HD při 30 snímcích za sekundu a video nahrává do formátu AVI. Nutno podotknout, že si budete muset dokoupit paměťovou kartu microSDHC, aby kamerka mohla nahraný záznam ukládat. S kamerou jsem velmi spokojen. Funguje tak, jak má a za 400 je perfektní, určitě doporučuji. A tady máte záběry, jak kamera za 400 natáčí. Já si myslím, že za tu cenu je ta kvalita dostačující. Odkaz na kameru máte v popisku videa, pokud se vám video líbilo, tak dejte odběr, aby vám další podobná videa neunikla. Zatím zdarec.